Naše písnička česká. Vladimír Just, dobrý den. Dobrý den. Přemysl Rut, dobrý den. Dobrý den. A Josef Tomeš, dobrý den. Pánové, ta naše písnička česká v řadě případů historických momentů nahrazovala do jisté míry, nebo suplovala dokonce snad až hymnu. Já bych řekl, že tomu tak dokonce je, protože v divadle na Vinohradech, kde hrají velmi jaksi úspěšnou, divácky úspěšnou inscenaci Hašler, tak dokonce si to přečtete v programu, že by to mělo fungovat jako hymna, pak vám to tam ještě jednou řeknou, pak vám to tam ještě po třetí řeknou a když to tam pak, a že by se mělo vstát přitom. A my Češi v divadle hrozně rádi teďka povstáváme, čím méně bylo povstání skutečných, tím radši povstáváme na konci. A skutečně potom, když to na konci zaspívá tedy pan Rychlý a ostatní, tak lidi opravdu stojí jako při té hymně. Čili ono se to děje, ono se to děje. Já si myslím, že to je jedna z nejpitomnějších Hašlerových písní, ale a s tím škroupem, který je prostě nádherný, je zcela nesrovnatelná svými kvalitami. A to říkám jako člověk, který Hašlerovy písně má rád, ale většinou ty starší. Čím to je, že se stala ta písnička takovým fenoménem? V době, kdy vznikla? No nebo je to to naše takové trošku důvody. Sentimentální češství? To nepochybně je. A jednak ono je tam všecko. Ono je to takové instantní národní obrození v podobě dobře známé, jak těmi textovými obraty, tak těmi hudebními postupy. Je to klenutá kantiléna připomínající lidové písně české. Z mnoha důvodů, jak říkával Jiří Bulis, píseň, která nepřipomíná žádnou jinou píseň, není dobrá píseň, tak ta naše písnička česká to splňuje, připomíná nejenom jednu píseň, ale připomíná celou českou zpěvnost 19. století. Ale na to i tím textem nelze nechytit. I tím textem, takový lítostivej, sebelítostivej. Kundera říká, že kýč je slza nad slzou. Ne to, že se dojmu, ale že se dojímám tím, jak jsem dojatý. A tady se to opravdu jako děje a v tom divadle proto ty lidi povstávají a mačkají ty kapesy. Už počet zdrobnělin, když rýmujete lidičky na písničky, tak to neselže. Já myslím, že jaksi tuto roli dostala i díky kontextu v německé okupace druhé světové války, kdy se tehdy zpívala. Ještě Hašler jí zpíval a stalo se mu to, jak známo, potom osudným. On jí zpíval nejenom v této původní verzi, ale jak známo i ve verzi poněkud pozměněné. Zahoďte lidičky, vidličky. Ano. Stejně není co žrát. Ano, přesně tak, všechno nám sebrali, všechno nám sežrali. Nechali nám protektorát. Jenom ten pro tentokrát, že jo, jak se tehdy za protektorátu ironicky říkávalo a v jistém smyslu i jinotajně. Takže tato symbolika a samozřejmě i ten tragický Hašlerův osud tohle to ještě podtrhl. Asi divil, jak jim to jde, co? To bylo v začátku velký básník, kdy se stal obchodníkem a než se stal vlastně producentem toho showbiznesu, tak ty věci jsou krásné. Ty středopeské písničky mají schovaný v sobě příběh ve třech minutách s pevným refrénem a jsou neuvěřitelně zpěvný. A proto se zpívají dnes, jako to je podle mě ten moment toho Hašlera, že to jsou věci, které jsou zpěvný. Možná to je taky daný tím, že on nebyl nikdy profesionálně vzdělaný hudebník. A jeho dar, který byl, ty písničky musel napískat, zaspívat, znát tu melodii a tu se musel pamatovat.
A já jsem o tom hrozně přemýšlel. A ta hlava vám neudrží jako složitou harmonii, složitý akordy. Ty písničky mají ráz a dají jsou, ty texty se dají pamatovat. Jsou podobně melodicky, jako jsou písničky lidový, mají vtip. A ten grunt těch zámeckých schodů a těch pecek se zpívá do dnes. To není jenom idyla Prahy, to není jenom to dojetí nad tím, že jsem Čech a co je české, to je hezké. On byl velmi kousavý satirik a skoro každá třetí, čtvrtá píseň používá ty pražský reálie, jako je svatý Václav. Kdo tam všecko řeční? Ano, tam zase bude ta internace. Ano, pražský magistrát, to je krásná. Tam zase budou ty internacionály a pode mnou se plaší, když ten šmeral tam bude žvanit, tak jak tam žvanil, ten komunistický šmeral, tak ten kůň se pode mnou plaší a já tam už nevydržím. Schánějte si jiného patrona. Takovýhle písničky, to není jenom Kapak na nás bolševici, což je známá písnička, a téměř každá třetí, čtvrtá jeho píseň je satira. Dobová satira, ke které pak dospěli třeba Voskovec a Werich, který byli jaksi vůči němu v jakési opozici. Ale oni nebyli opozicí vůči tého satyře, vůči tomu sentimentu. Oni byli vůči té písničce české. Pak taky skončili jaksi těmi aktuálními songy, který teda po stránce dávného písničkářství nahrazovali média vlastně. Ti kramáři a písničkáři říkali současné události a vyjadřovali na to svůj vztah, a to dělal Hašler celý život, a tohle je docela upozaděný z toho jeho písničkaře. Nežli rakouský stát krutý, rozpadl se na kousky, šmeral byl vždy černožlutý, přívrženec rakouský, když nic nekoukalo z Rakous, do bolševismu se zakous, mučednicky šklebil tvář, vypasený proletář. Já myslím, že to je z roku 21, to znamená z roku vzniku komunistické strany, je ta jeho sloka Rudými se chceme zváti, neumíme se však červenati. Stud je věc už odbytá, hlavní jsou teď koryta. Právě proto to říkám. A to je na velmi starou písničku, kterou už Havlíček mínil jako parodii a která se mu potom stala osudnou, protože Hajs na tuto Havlíčkovou parodii napsal tu vážně míněnou Spí Havlíčku v svém hrobečku. Ano. A Hašler použil ten začátek Spí Havlíčku v svém hrobečku. Zaspívám ti dojemnou písničku o tom, co se může stát, když má národ vlastní stát. Čili to je z těch z počátku 20. let. Několikrát v těch písních ano, jako oslovuje a říká, že co by tomu asi dneska řekl Havlíček, kdyby slyšel ty žvanily. Čili on tu Prahu idylickou chápe na jedné straně jako lyrik, jo, kdy vrací Prahu zmizelou, tou asanací a tak dále, ale na druhé straně ji používá k velmi teda sarkastickému, opravdu drsnému humoru satirickému. Ano. On byl takový ten písničkář jaksi s prstem na tepu doby. A tak v těch jeho písničkách se od starého Rakouska, od té ještě idylické doby, těsně před rokem 1914, před tedy tragickou dobu první světové války, kde řada těch jeho písniček jaksi reflektuje situaci. Ale už i předtím tu situaci českých rukujících vojáků, že když se mašíroval přes hranici a jeden voják na tom světě ztratí se jak nic a tak dále. Potom vyloženě v tom kabaretu, tehdy v rokoku za války, že jo, předtím, potom po válce v Lucerně, tu dobu jaksi velice pečlivě sledoval a reagoval na ní. Sám pak po letech v rozhlase měl takový pořad, jak jsem bůral Rakousko. Jistě k tomu výrazně přispěl, protože on byl nejenom autorem řady písniček, ale i různých dobových vtipů. To mimochodem byl také Viktor Dyk v té době, šířil tyto jaksi anekdoty a vtipy politického rázu, takže tahle ta kulturní rezistence byla někdy v tom širším národním společenství možná ještě výraznější, rasantnější, více působící než oficiální odboj. On byl ten, který mluvil z Velkou národního divadla, tu k tomu fotky. On byl tancovat ten průvod na Václavský náměstí ve svatýmu Václavu. Taky z toho fotografie je úžasná, dynamická, tam všude řečnil. Byl ten opravdu velký vlastenec, který jako to způsobil vždycky z laky, kterého zpíval. To potom nějakým způsobem se ukázalo v tom písničkáře, byť jako už modifikovaný do legendy. A on potom na tom docela stavěl část své kariéry, že jako vzpomínal, jak bořil tu Rakousko-Uhersko. Akorát z Rakousko-Uhersko vám hrozil ten kriminál, že vás zavřel na ten Karlák. To
vás pustili na vycházku, dostal se teplou večeři a za tři dny vás vlastně pustili, což jako je ten moment toho boje s tím Rakousko-Uherskem byl jiný, než potom nastal s tím Německem. Kdyby tak tatík Žižka vstal, ten by se na nás podíval, jaký jsme rebelanti. Na nose máme rampouky, v ruce plácačky na mouky. No toho jsme rebelanti, no toho jsme rebelanti. I v té první republice, jo? Ano, tam přesně opravdu tak. Ty ťavky jdou všemi směry. Všemi směry. Nejvíc na ty bolševiky. Na ty bolševiky, teda, to je asi nejznámější. A on byl dokonce s Vlastou Buriánem odsouzený pro karikování církevních obřadů. Přesně obřadů. Tak, jo. Ano. To opravdu oni měli výstup, kde teda parodovali jaksi ceremoniál pohřbu a kněz a ano. Tohle. A tam skutečně byly velmi přísné cenzurní regule. Nesmělo se na senátory třeba, ano. Ale ano. Taky na církev. Jo? Ano. A já jenom chci říct, že to, jak klame tělem, oklamal i mě. Já jsem si myslel, že jedna z nejšovinističtějších písní, tak jako v Hladicích po srsti toho pražského, my Prahu nedáme, radši zbouráme, čí je Praha naše. Omyl. On tam zpívá, čí jsou všechny zákony a práva, proto je, kdo chce, jak chce, vykládá. Čí jsou všechny ostudy a špína, a oni musí říct naše. Bez nich bychom nemohli snad žít. Že je máme, čí pak je to vina. A to publikum trošku jako chřadne, protože musí říct naše. Jo, to je naše vina. Jo. A my se chceme v špíně utopit. To je ťavka na to publikum. Já jsem viděl Šlapeto, jak to zpívá. Ty lidi nejdřív naše pivo, jo, hospoda, ano, ano. Výborný. A když mají říct, jako, že to je naše vina, že my jsme si ty poslance zvolili, či je magistrát, je ještě náš, to se tam taky zpívá. Čí je zlatá, stověžatá Praha? Naše! Naše je i tichá Vltava. A čí je pražská elektrická dráha? Naše! Proto je tak strašně brzkavá. Ta se léta letoucí hrávala jako součást takových těch silvestrovských a jiných ano, zábavných no. směsí. No. A vždycky buď jenom ten refrén, anebo refrén a první sloka. Ano, ano. Ale ta poenta, kterou on má nachystanou až do třetí sloky, ta nezazněla vlastně. No, no, takže no. Proto ta písnička, já nemyslím, že jenom tebe, ale spoustu lidí oklamala, nebo spíše oklamali ti, kdo ji takto uváděli. Ano, ano. Písnička, ale, která byla vlastně společenská satyra nebo politická ano, satyra. Tak se z ní udělala ideál. Tak se vykastrovala a udělala se z ní hospodská jídelka. Možná ta naše písnička česká taky má nějakou třetí sloku, to bych si ulevil. To je pravda, ale ještě jednu věc bych připomněl, že on reagoval i na různé ty dobové korupční aféry, třeba taky. Na známou Lihovou, čili samozřejmě. Špiritusovou aféru ano. Z roku 1924, no, no, no. Kdy republiku 5 let máme, teprve teď se dovídáme, co no, v ní no. Pravá síla jest a pak ten refren Špiritus, to je naše velké plus. Spiritus je síla a spiritus je pícha, jen ať se s ním míchá. Že? Čím to je, že ho přijalo tak publikum? Vy jste položil otázku na příčinu ano. Fenoménu Hašler. A ano. Mě hned napadlo, že to je vlastně fenoménu několik a že ten ano. Úspěch je součet různých úspěchů. Protože ta 10. léta Hašlerová, to je úspěch kabaretní. A je to úspěch vlastně poměrně, řekněme, intelektuální. Protože ta Lucerna chtěla být jaksi mezinárodním kabaretem, to ano. Nebyl ten lidový kabaret. Vymanit se z těch šantánů. Ano, vymanit se právě z těch šantánů. Dá tomu tu noblesu. A on byl spolu s Jaroslavem Kvapilem vlastně ano. Pověřen panem Havlem, aby to vzali do ruky a aby tedy tomu dali úroveň, nebo zaručili úroveň. Ve všem vlastně ten král Hašler byl důsledný. To znamená, když šéfoval, ať už to bylo Rokoko, nebo to byla Lucerna, tak té Lucerně si třeba zřídil i živnost jako hostinskou, aby měl pod kontrolou všechny peníze. I z pití, i z jídla. A ve všem byl, když vydával noty, tak jako chtěl mít svoje vydatelství not. Když bylo starání se o autorských právech, jako co by to mělo fungovat, tak ta smlouva OSA, tak on byl zakladatel jako společnosti OSA. Jako spoluzakladatel začíná s 5 lidma, takže on byl vždycky na čele toho showbiznesu. Byl zároveň překladatelem, byl schopen přeložit věci, adaptovat je, byl schopen režírovat, když bylo potřeba to udělat. Když zjistil, že se něco v tom trhu děje, byl schopen tu situaci reflektovat. On byl u radiožurnálu, když vznikal a pořad, jak jsem bořil Rakousku a podobně, tam hned vysílal a hned tam prodával své písničky, takže byl schopen i to rádio podchytit. Byl z rodu němýho filmu.
Když se dala Tonka Šibenice, první zvukový film, a Schler tam měl dvě zvukové písničky, které tam, před tím představením, před tím promítáním filmu hrál. Takže pořád byl vždycky vepředu před tím ostatním. Když pan Kvárník Lhotský se rozhodl nazvat po písničkách Karla Haschlera své bonbony, nejspíš netušil, že tahle ta cukrovinka v modrém papírku zabalená se jménem Haschlerka se bude cucat ještě v 21. století. Když jsem byl malej chlapec, já bejval malej chlapec, tak jsem zpíval celou řadu písniček od různých autorů a byly to velice krásné písničky často, ale je pravda, že časem nějak vyšuměli, splnili svůj účel a vytratili se. Písničky Karla Haschlera zpíváme v Lucerně roku 2004 a to snad mluví za všechno. Na tom pražském magistrátě bylo velké zděšení. Od koho tam přišla žádost, to nemáte tušení. Na radnici žádostí je vždycky velká záplava, ale tahle žádost byla od svatého Václava. Slavný pražský magistrát, sděluji ti s bolestí, že už dlouho nevydržím na Václavském náměstí. Službu mít na Václaváku, to je práce nemilá, mě už z toho zpitoměla i ta moje kobyla. Haschler je málem synonymum staropražských písniček, ale ano. Staropražské písničky jsou vlastně Haschlerův pokus ten kabaret začít něčím, co má jaksi ze světa posvěcenou úroveň, protože ze stejných důvodů jako v Praze, to znamená kvůli asanaci, začaly vznikat o 20 let dřív písničky pařížské díky jistému Leonu Xanrofovi. Mm-hmm. A jsou to opět takové ty figurkářské, jednoduché vlastně písně v tradici francouzského šansonu. Mm-hmm. Čili ten jev staropražských písniček, to je jaksi ohlasová tvorba. Ale ohlasová tvorba svým původním záměrem, která ale díky invenci Haschlerově přerostla do velmi originálního jevu. Já si myslím, že to je umělecky jeho nejšťastnější doba, ty roky 1910 až 20. My jsme hráli ze staropražské písničky z recese. Jako ta naše generace byla vychovaná, že jsme na těch večírcích hráli jako Olympik a Karla Kryla a Voskovce Vericha. A písničky staropražské, takový ty odrhovačky. A pak jsme viděli písničku českou, ten film vlastně Zdeňka Podskalského, nějaký projekci o prázdninách v roce 89. Takový polopirátský, ten film jsem moc nehrál v kinech nebo tak, ale tam byla hrozná spousta výborných melodií a vtipných, do dneška platících textů. Jo. A výborný podání, že jo, Valda Matuška z Postarých zámeckých schodek, tohle všechno. A to nás nadchlo. Po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene, po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene. Každý večer pana chodí, za ruku se s hochem vodí, srdce má zmámené. Pak už se Haschler trošku taky ze strachu jistě, aby nezmeškal dobu a aby ten úspěch prodloužil, pokoušel jít s různými módami. Málo se ví, že on je, pokud vím, vůbec prvním autorem foxtrotů u nás. O saxofonu, že jo, dělal písničky. Ano, já, to já teda skutečně nevím. A je to hned od začátku 20. let. Ano.
My tancujeme foxtrot, my teď nemáme čas. Ano. Foxtrot jen a jen foxtrot slyšet dnes tady je, to je to, co nám dala z lásky Anglie. Ano. Je ten refrén. No. A on se pokoušel o ten jazz. No, ano, on se ano, on ten jazz pokoušel jako první. No. Ještě před Rudou Juristem a samozřejmě dlouho před Voskovcem a Werichem, ale protože už byl generace jiná, řekněme mélická, tak on tu synkopující češtinu už nikdy netrefil přesně. Ano. A když potom přišla ta další ale někdy ji trefil velmi pozoruhodně. Co dělá Zuzana, ta pana od rána, nebo do rána, to je výborný text i po stránce, jak to šlape. To je takový semaforský. No, jistě, to by to. Čili to je další fenomén. Hašler je ten jeho zápas o, řekněme, módy let 20. A pak je ten třetí, a to je ten jako návrat nebo jakási recyklace. Tady je právě ta naše písnička česká. Ten návrat k tomu spolehlivýmu, což se mu hodilo, protože jak ta doba tuhla, tak samozřejmě mu v tomhle tom šla naproti a tyhle ty písně. Ten, a okupace nezná, to ještě jako zmohonásobě. A pak je tam ten film ještě a ten gramofon. U nás tenkrát neexistovala žádná domácí firma, takže všecko měli v rukou většinou německé společnosti gramofonové, anebo hlavně tedy největší gramofonová firma tenkrát, The Gramophone Company z Londýnska. V roce 1921 byla obnovená činnost této firmy v Československu a zastoupení ředitelování československé pobočky získal právě Karel Hašler. A získal to na 10 let od roku 21 do roku 31. Vlastně 10 let ovládal ten gramofonový průmysl Karel Hašler, no a pochopitelně stačil sám natočit více než 50 písniček na gramodisky této značky, když měl velice takový dyšný hlas a poměrně nehodil se tedy za zpěváka vůbec. Natáčel pochopitelně hlavně svoje písničky, ale i tehdejší světové šlágry, Sonny Boy a takové věci. A mimo to Hašlerovy písničky natáčela spousta jiných interpretů. Řekl bych, že tak asi polovička všech nahrávek z českého repertoáru, co tenkrát vycházela na gramodeskách té značky His Master's Voice, takže měla co dělat s Hašlerem. V zásadě konkurenci ani neměl, ne protože by byl jaksi nejlepší, ale tenkrát se to snad ani tak nebralo. Byly sice určité party, ale konkurence byla spíš, pokud šlo o vydávání těch písniček tiskem, protože to byl zdroj největších příjmů, protože vlastně pak jakákoliv vesnická kapela mohla, když si koupila tištěné vydání, tak mohla si saranžovat a zahrát ty Hašlerovy písničky. On byl jako výborný podnikatel, se dá říci, a z toho si právě dělali často srandu i ten Voskovec s Werichem, napsal, zpívá, jo, vydal a tak dále, prodal prostě Hašler a z toho se stala taková ta ikona vlastně. Jo, a přitom Voskovec s Werichem měli v tomto smyslu velmi podobné. Ale viděli včetně těch filmů. Oni byli blížší k němu, než sami tušili. Jo. Dokonce i v té kousavé satyře, jako na ty všechny strany a tak dále. Myslím, pánové, že bychom neměli zapomenout na jednu věc. Hašler byl jistě všestranný umělec, umělecký organizátor, dnes bychom řekli manažer úspěšný, obchodník v oblasti, zase použiju toho dnešního otřepaného výrazu show businessu, ale nesmím zapomenout, že on to byl vynikající herec. No, já jsem před časem v pamětech jednoho teda meziválečného významného politika, kde vzpomíná na své studentské mládí ze začátku století, našel řadu vzpomínek na dobové jeho prožitky představení Národního divadla a tam se Hašler objevuje hned vedle Eduarda Vojana. Ano, samozřejmě. On hrál Romea, on hrál Raduze, on hrál Šaška ve Večeru tří královin. On opravdu těch 12 let v Národním divadle, to je poměrně dlouhá doba, to nebyly žádný troškařský jako štěky. On měl našlápnuto, ale on nebyl ten psychologický realista. On hrál tanečním krokem, on hrál i v baletu. Teda tančil, Pierrotin Závoj. To bylo podle Šniclera. V operetě, on režíroval, čili to byla všestranná osobnost a pohybově nadaná, ale on mu neseděl takovej ten
psychologicky, já si nedovedu představit, že by Vojan třeba zpíval kuplet nebo tančil v balenu, jo. Jo? Ale on jo. Ano. Ale on, kdyby se dožil toho Hilara v tom národním, ano, který tyhle lidi sbíral a dokonce toho Buriána prosazoval a futuristu a tak dále, tak on by možná ještě zazářil, jo, co by kdyby, historie to nezná, že jo. Ale jako teatrolog musím říct, že teda jeho herectví trošku předjalo právě tou lehkostí, tou tanečností, tou fyzičností a tím syntetismem pohybu, zpěvu, že jo, budoucí vývoj, herecky. Čili muzikál de facto. Ano. Ano, on byl v tomhle disponovaný, rozuměl. Ale bohužel prostě zmeškal představení a prostě odešel a věnoval se teda jako tomu, co to publikum po něm chtělo. A vy si myslíte, že by to zvládnul dohromady? Od roku 11 až do toho vyhazovu 16, on zvládal rokoko, on zvládal tady Lucernu, zájezdy, jo, a ještě to národní, a opravdu to byly hauptrole. Jo. Tak pánové, byl to bohem nebo pracovitý člověk? Já myslím, že byl i pracovitý. I to i ono, to se nevylučuje. Na Strahově za Petřínem klášter stojí. Na Strahově za Petřínem klášter stojí. A tam jako v kleci ptáček vzdychá mladý strahováček pro panenku svoji. No já myslím, že to ty práce odvedl prostě tolik, no, že tam toho volného času nemohlo být mnoho. Jo, to si myslím, že taková ne. Taková ta představa potulujícího se barda, který si vydělává po hospodách. Ale on to o sobě trošičku vytvářel. Ano, ano, to bylo dáno. I to se dobře prodává. Někdy i ke své škodě, protože to, o čem mluvil Vladimír, o tom jeho zpěváctví, které tedy mimochodem není samozřejmě ta vojanovská tradice, ano, ale je to tradice v Českém divadle velmi silná, od Tyla přes Mošnu. Čili to je to, co je Hašler úplně přesně toho dalším jaksi článkem. Bohužel na těch nahrávkách Hašlerových zpěvních tohleto, o čem jsi mluvil, je vlastně není patrný, protože byly pořizovaný většinou v těch posledních letech. On se k tomu mikrofonu gramofonovému tedy dostal prakticky až ve 30. letech, ne, že by nebyly nahrávky starší, jsou, ale ve 30. letech už znovu natáčel ty písničky, které mezi tím zlidověly, Když nad Prahou se večer uklání a Císařská louka, tyhle ty věci. A už je natáčí zcela zřetelně jaksi z pozice toho barda, od kterého se čeká, že bude hrát nějakou společenskou roli, která mu zatím byla přisouzena. A navíc teda z orchestry, o kterých se divím, že si nemohl sám při své popularitě nějak zjednat lepší muzikant. No, a takže ta produkce jeho gramofonová je bohužel velmi nereprezentativní. Na rozdíl od Ježka Osvobozeného divadla. Právě, Ježek si tohleto který pohlídal. No pokud jde o gramofonovou produkci s písničkami Karla Hašlera, tak není to asi tak úplně reprezentativní, to, co se nachází na gramodeskách. A to z několika důvodů. Tak některé Hašlerovy písně měly třeba 7 slok. Třeba píseň Kam pak na nás bolševici, ta jich právě měla asi 5 nebo 6 a nahrán byl pouze ten refrén. Vůbec nebyla odspívaná žádná sloka, protože tady bylo omezení tenkrát, ty gramodesky na 78 otáček byly vymezeny, jejich kapacita byla vymezena na asi tak na 3 minuty. Musela se naspívat jenom buď ta nejatraktivnější sloka, nebo jenom refrén. A proto spousta Hašlerových písniček zůstala jenom v tištěné podobě. Ani on sám, ani někdo jiný nenaspíval. A to možná trošku zkresluje potom ten pohled na Karla Hašlera. On skládal i velmi poetické texty, na druhou stranu skládal naprosto přímé kuplety, když ráno si přečetl v novinách o nějaké aféře, tak už večer ve svém kabaretu o ní zpíval. To jsou právě ty věci, které třeba vůbec dneska nevíme, kdo byl Muna nebo aféra za šantročeným zlatem legionářů nebo rozkradené
nějaké potraviny z vagónů, ale tenkrát bylo těch afér také spousta. Tak tyhle ty věci se na desky nedostávaly, protože v zásadě tyhle písně měly jepičí život, protože přicházela nová aféra a už nikoho ta stará nezajímala. Že byl nacionalista v dobrém slova smyslu někdy, ano. To, že to trošku přešvih i na někdejší dobu, dobře. Ale potom ke konci 30. let, zejména po Mnichovu, ty jeho postoje začaly být teda blížící se českému fašismu. Vyvozovat z jednotlivých výroků Hašlerových po Mnichovu, v nichž jaksi z nich zaznívala ona pro tu dobu příznačná, všeobecná desiluze z toho všeho, co nastalo, to rozčarování. Nenávist k hradu. Ano, odpor k tomu všemu, co to tedy skutečně to či údajně zavinilo. To byl prostě obrovský šok a ten národ to nemohl vstřebat a jak vidno ani takovýmto osobnostem. Slušní herci z Národního divadla nezdravili Hugo Háze najednou. Přecházeli na druhý chodník, museli převobsadit jeho roli. Mluvím před březnem 39. Ano, před březnem 39. Doktoři najednou přestali přijímat. Prostě to byla takový výmout toho. Sokolové vyhnali Židy. Nějaký výrok, jak dělají někteří politici, třeba v případě Peroutky, je prostě absolutní teda opravdu jako až drzost. Protože když nevemete ten kontext, kterým se ten národ teda jako nacházel, nehledě k tomu, jestli ty výroky třeba vymýšlej, ale i u toho Hašlera si dovedu představit, u řady bývalých legionářů třeba, který za tu republiku opravdu něco odpracovali a nasazovali život, tak tyhle postoje najdete. On se potom dostal až na úroveň těch českých fašistů, Radova Gajdy a podobně. Úplně ten jako věc potom Mnichově strašně změnil ten názor a strašně bránil jako tu národnost, tu republiku, až se dostal fakt jako na tu polohu nacionální, to je úplně jinou, než jakoby člověk od něj čekal. Ale držel jí strašně, jako byl vlastenec a přistoupil na to, že to turné v roce 39 jako po republice a fakt, kde mohl, tak pomáhal. A ty Němci už po něm teda výrazně šli, až mu jako na konci v Českých Budějovicích jako zakázali zpívat a on to v roce 40 už zpívat nesměl. A byl večer písní Karla Hašlera, kde on měl povoleno pouze dirigovat orchestr FOK. A já jsem našel dokument, kde je napsáno, že můžu dirigovat, že nesmím, zavazuju se, že nesmím zpívat a ani si broukat a můžu jenom dirigovat. Celá Lucerna zpívala jeho písničky. On je dirigoval, byl otáčený zadem, vzadu, když zpívala celá Lucerna ty 35. a Bílý kýteček a písničky český a tak, tak samozřejmě Lucerna brečila, pak se otočil Hašler a tam říkal spodný, že řoval taky. Akorát, že nesměl zpívat už. Poslední velká série nahrávek Hašlera vyšla u firmy Esta u příležitosti jeho 60. narozenin, kdy vyšlo album takové jeho staropražských písniček a v nich tam v tom albu ještě naspíval dvě nebo tři písně on sám, i když jeho hlas byl skutečně už velmi takový vyšeptalý. Jak je asi všeobecně známo, tak on se angažoval tedy i dále, i když už to bylo poměrně nebezpečné, protože existuje jak svědectví jeho tehdejší lásky, když byla jedna mladá brněnská Němka, která si zapsala do deníku, že když se seznámila s Hašlerem právě na oslavě jeho narozenin, což už bylo tedy v roce 1940, tak že ten člověk musí být buď velice odvážný, anebo že to je blázen, protože tam zpíval velkému počtu přítomných lidí, jejichž nemohl vědět, jestli tam nejsou nějací konfidenti, tak tam zpíval posměšné verze na svoje melodie, posměšné zesměšňující gestapo a hitlerovce. Pošlište lidičky, zahoďte vidličky, bez tak už není co žrát. Všecko nám sebrali, všecko nám sežrali, zbyl jen ten protektorát. Kdo ho udal a jak vlastně zemřel? No, figurují tam různý jména, jako, že jo. Nejčastěji Biňovec. Biňovec pak taky, já nevím, tam. Ale to Hašlerův syn vyloučil.
No. Rubinovce. No, řada ne. lidí, ale i Sviták tam třeba figuruje, ano. Asi nevinně. Jo. Já který nevím. Byl nakonec kvůli tomu linčován. Linčován v Praze v centru, že jo. To je věc, která je asi tak jako dneska nedoložitelná, jako je třeba i ten Masaryk, jeho konec a tak dále. Jo. Můžeme se jenom domnívat, jak to asi. Řada lidí říká, že se vlastně udal sám, protože byl tak otevřený při tom, myslím, že skoro provokovaný. Ano, on skoro provokoval a já si myslím, že on byl tak trochu uhranut tou svou zkušeností prvoválečnou. Mm-hmm. Tak jako mnozí jiní mm-hmm. odbojáři z té mm-hmm. doby, třeba Přemysl Šámal, který ano. tak trochu za té okupaci chtěli opakovat. Ano, oni si neuvědomili, že gestapo není rakousko-uherská policie. Ano, přesně tak. A čím to bylo to mnohokrát... To byl i ten Kvapil, to byl mnohokrát i ten to bylo Kvapil, taky v druhém odboji. Ano, třeba i některými vrstevníky. Bohdan Bečka před svou smrtí říkal Šámalovi, pamatuj, že jak si císař Němci pán nejsou nebyl Rakušáci. Hitler, ano, císař pán není Hitler. Ostatně i K.H. Frank to jednou řekl, já nejsem Karel Habsburg, dejte si pozor a tak dále. Takže to... Doba to, idylických Brečnajdrů ano, prostě. A možná, že dokonce to první zatčení nebo zadržení Hašlerovo, tuším v červenci 1941 a velice slušné jednání s ním na pražském gestapu ho mohlo utvrdit v tom, že vlastně o tolik nejde a že on je tak populární a ta tak známá osobnost, že jaksi po určitém době zase může pokračovat, alespoň v skrytu a že jaksi čeští lidé ho konec konců neudají. Ať už ho někdo udal nebo neudal, ono, ty písničky se zpívaly i jaksi nejenom v jeho přítomnosti, nejenom, že by je on interpretoval, že ta ano. známá píseň vlastně parodie na Hochy od Zborova, ano, jeho teda Hochy od gestapa, vy tu pěkně spíte, vy se odtud domů, nikdy nevrátíte se odtud domů. A ví se, že to opravdu on zpíval tohle? Ano, ale přičítá on to se mu to v každém případě, co jsem četl, ano. tak se mu no to je přičítá. To, je to v tom duchu, o kterém jsem mluvil, je to ta kousavá satyra. Ona to není, když si to rozeberete, no tak tam se vlastně naznačuje, nevrátíte se, protože my vás tady zlikvidujeme, až ale jde já myslím, povstání, že to byla nebo něco satyra. Takovýho. Ano, já bych no, že ne, ta ano, píseň, ale tam taky seděla, ta jeho slavná konfidentská píseň, na Havlíčka jako navazující. Tohle všecko, když on třeba jako připomínal za ty okupace v tom novém kontextu, daleko hororovějším, než byla ta první válka. Takže tam si myslím, že to byla otázka času, kdy takto exponovaný člověk skončí tak, jak skončil. Jestli to bylo vyhnatelné, mě říkala paní Rádlová, dcera prezidenta Háchy, že byla tragédie, že to Hašlerovo zatčení přišlo do doby, kdy bylo těsně předtím, než padnul Eliáš, než přišel ano. Heydrich ano, a ano. kdy ta možnost určitých intervencí, kterou jinak Hácha skončila pravidelně vlastně. Vykonával ano. u říšského protektora Neuráta, který tomu v celku jaksi dokázal naslouchat a u těch prominentních českých lidí jaksi dokázal zvlášť, když nešlo o aktivní odbojovou činnost a to u Hašlera nebylo. To byl spíš takový ten taková kulturní rezistence celonárodního charakteru, možná o to pro ty Němce nebezpečnější. Něco. Ne, já jsem to jenom taková poznámka, že z toho posledního Hašlerova období je jedna úplně spanilá, čistá píseň, která není tak populární jako ta naše písnička česká, která je, myslím, až z roku 38 nebo tak, a to je ta Vltavo, Vltavo, vodičkost hluboká. Řekni mi, co bude od dneška do roka. Do roka a, to je písnička, která už se váže vysloveně k té atmosféře tedy toho 38. roku. Tam si lidi dosadili, co potřebovali. Tam je to úplně jasný. A pak má tu nedokončenou, kterou po válce dopsal v poslední sloku k ní Jiří Červený, což je dojemný, zvlášť vzhledem k celoživotní rivalitě, ano, která mezi nimi byla. Která je vidět i v Červenýho. Ano, v pamětech, ano. A to je tam, měli jsme... Aby jsme řekli, Červený byl kabaretier. Ano, zakladatel Červené sedmi, kabaretu Červená sedma. Otec Červený. Mimochodem, oni se celý život hádali, jestli první jsou Hašlerovi staropražské písničky, anebo ty Červeného hradecké písničky, protože obě byly od roku 10 vlastně. A bylo to podobné a mělo to právě, jak jsem říkal, společný pramen. Ale tohle byla písnička, měli jsme státeček jako ten šáteček, krumplovaný, ale zlí sousedí div, že ho nesnědí, jenom ho drhají na vše strany. A to už je velmi jaksi konkrétní. To je
To je politicky angažovaná píseň. Ano, a přitom je to v Hašlerovském jaksi Hašlerově duchu a je to zdrobně lidová píseň. To pokračuje. Teď je ten státeček jako ten šáteček oškuban. Posledních 660 dnů Karla Hašlera bylo strávený v koncentračním táboře Mannhausen, který byl opravdu táborem likvidačním. Ten vězeň podle normy Himmlera nosil kámen, který měl kolem 50 kg na zádech. Takže ty schody vyjít nahoru, hezky v několika stupech, ty kočičí hlavy kluský, odníst a to samý 10x denně. Karel Hašler ztratil podle svědků dřevák, což byla nejhorší věc, nebyl bez boty v mraze v prosinci. Takže oni tam schraňovali jako ty hadři z těch, jako z těch výbušnin a dráty, tak mu zavázali nohu, aby ty mohl odchodit, jenže flegmona, zánětlivá, úplavice příšerná. Někdy v noci v tom prosinci těsně před tou smrtí vstal, myslím, že to je 21. 20. v noci vstal, musel na záchod. Tam byl nějakou dobu a ty vězni, jak tam byli vedle sebe, tak se hřáli. Byla zima, tam nebylo jako vytápění žádný, takže byli vedle sebe, místo mu zalehli. On se dopotácel k tomu svému místu, byl zalehlý, upad a tím pádem zbudil Blockfeera, takže zmlátili velice jako šíleně a i ty lidi kolem něho. No a ráno v 5 byl nástup na Appelplatz. No a tam se zhroutil a ještě nějaký vězně sebou strhnul. No a rovnou vlastně ho zmlátil a ta obýmavá vlastně byla naproti, tak ho tam hodil už jako umívající mezi ty vězně a ten pachař ještě přišel a vytrhl mu zlatý zuby. Takhle Karel Hašler vyděch naposled. Přišel život po životě. Jak přežíval Hašler od roku 45? Jak přežíval vzpomínka na něj? Když vydávali Pletka s Karbusickým tu edici kabaretní písničky, která vyšla někdy v roce, já nevím, 61 nebo 2, tak tam několik Hašlerových písní je. Je tam dokonce jedna z jeho nejpůvabnějších satyr a to je taková pseudokramářská píseň s názvem Stipendium, není moc známá. Ale aby tam mohl být, tak je k tomu připojen komentář editorů, který to všechno jaksi uvádí na pravou míru, že vlastně není důvod ho do té knihy zařazovat, protože ty písně už jsou dávno mrtví. No, oni dobře věděli, že když by udělali Hašlera celýho, že ho musí udělat i antibolševickýho. Ten nebyl možný. To hlavní bylo bohužel potom takový to řízený zapomnění, který, myslím, prolomila až ta naše písnička česká režiséra Podskalského, protože tam jaksi opravdu elita české populární hudby v tom nejširším žánrovém rozpětí od opravdu slavíků českých až po ty šanzoniéry a Pavlínu Filipovskou a Hegerovou prostě se k tomu Hašlerovi přihlásila. Ve starém domě na malé straně vždy bylo ticho, jak v chrámu páně. Tam, kdyby srdce víc zapušilo, la, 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 jistě by dům ten z klidu vyrušilo. Tehdy mě bylo 20 a já jsem na ten film šel a já jsem zjistil písničky, o kterých jsem si myslel, jsou to prostě staropražské odrhovačky, které se zpívá už 10. generaci, které si zpíval můj tatínek, hrál je doma na piano, přestože neuměl noty, které jsem si zpíval já s kamarádama v hospodách, který zpíval dědeček. Já jsem si představil, že to je kdo ví od kdy. Najednou jsem začal zjistit, že to má autora, třeba jako Strahováček. Zpíváte Strhováčka? A jak dlouho ho zpíváte? No, 40 let. Tak to byste měl vědět, kdo ho napsal. Já nevím. No, Strhováček je pravda zlidovělá Hašlerova píseň, ale taky se na tom dá krásně ukazovat, co to vlastně je za proces to zlidovění písně, protože Hašler toho Strhováčka nenapsal tak, jak se mezi lidem zpívá. Nenapsal ho v pomalém tříčtvrtečním taktu, ale v rychlém dvoučtvrtečním. Aha. A napsal tam sloky, které zvlášť přikopilí... Ne, plač, takhle. Ne, to je
Na Strahově pro panenku svoji vzdychá bez ustání. Ale teď si zpívejte po pátém pivu, když jde s knihou ku oltáři, i když čítá k breviáři, myslí jenom na ní. Aha, tak si to nezaspíváte. A musíte na to být zcela střízliví a musíte vědět, co je to breviář. Což, čili to je opravdu píseň, která zdegenerovala tím zlidověním. Karel Hašler těch věcí napsal mnoho, o kterých se člověk nedomývá, že to jsou písničky, co jako Panenka pro štěstí se zpívá o všech dechovkách a muziky. To nikdo nenapadlo, že to je Hašler. Jo. To v těch věcí Andulko, Anduličko taky byla jako písnička, kterou jsem netušil, že to Hašlerova vůbec nikdy. Jako. Pak se vám to otevře, jak ta šíře toho talentu byla velká. Naopak se mu třeba připisuje Podskalák, který má úplně jiný autora, ale Karel Hašler inspiroval. Když jsme u toho autorství Hašlerových písniček a zlidovění, Chaloupky pod horami, je to Hašlerova písnička? Ne, to je Voborský. Není. To je Voborský. Ano, já vím, že karikaturista, který měl taky pak problém jako po válce. Ano, že se to jaksi často podsouvalo Hašlerovi, ale vím, že to Hašlerova píseň není, ale nebyl jsem si jistý. Víte, čeho jsem si všiml? To je docela zajímavý poznatek jaksi z estetiky nebo sociologie hudby. Že v 38. roce všechny písně, které se toho politického tématu týkají, až do Mnichovské dohody, jsou ve dvouštvrtečním taktu pochody. Ano. A od té doby jsou to pomalý válčíky. Jo. A protože jak to tak změklo a najednou nastoupil na sentiment místo té bojechtivosti. Vrátil se ještě víc ten klip Majera, ten Jirásek. Bojechtivost se změnila sentiment. V lítost. Ano, a to jsou ty chaloupky. Ano. A jak to teda je s tím Hašlerem dnes? Myslíte si, že ho třeba ještě mladí lidé vůbec vnímají, že vědí, že byl nějaký Hašler, nebo aspoň, že zpívají ty písničky? Já jsem teda, jaksi vůbec nejsem příznivec, se vracím k těm Vinohradům té inscenace, jo, ale přesto musím teda přiznat, že i mladí lidi, který jsem tam taky viděl, tam nechodí jenom stará generace, která pamatuje nějakou dobu Hašlerovy slávy, v žádném případě. I mladí lidi, prostě když se to udělá jaksi s odpichem a s takovou, jako s takovým ajfrem a zpívá to někdo tak dobrý, jako v té roli je teda ten rychlý, tak to berou prostě, jo. To jsou přesně jaksi útvary, který zachraňuje písničkářská tvorba. To se týká jak Ježka a V plus V, tak Hašlera. Jo. Já si vždycky, jak oni se neměli rádi, tak si vzpomenu na to, že mezi Hašlerovou a Ježkovou smrtí uplynulo nějakých 14 dní. Ano. Obě jsou smutný. Oni se neměli rádi, oni se nemohli mít rádi, protože to je prostě ta historická role nebo kulturní, kterou jim dějiny svěřili, byla tak protichůdná, že oni se si nemohli rozumět. Ale Hašler umřel v tom Mauthausenu v koncem prosince a Ježek někdy v první polovině ledna v Americe. A vždycky si to uvědomím, jak to takhle ten osud vlastně nakonec zabalil jaksi do jednoho. A i ty Ježkovy písně se zpívaly v těch Terezínech a v těch koncentrácích. Že? Ale abych se tedy ještě vrátil, myslíte si, se budou zpívat ty Hašlerovy písničky? Všechno stárne a odchází a myslím si, že Hašlerovy písně v tomhle nejsou výjimkou. Nedělal bych si iluze, tím spíš, že ty, které právě zlidověly, jsou spíš ty horší. A myslím si, že... Tak už to bývá. A myslím si, že Hašlerova budoucnost, jako skutečně budoucnost, je závislá na tom, jestli se nám podaří nějak objevit, ale to znamená i natočit a prostě zpívat, interpretovat ten jeho kabaretní repertoár z desátých let a že to bude v podstatě budoucnost klasiky. Že to nebude budoucnost něčeho, co je živý, protože to mluví k dnešku, k tomu budoucímu dnešku, který jednou přijde, ale že to bude něco, co tu má nějaký trvalý místo v dějinách a k čemu je možno se vrátit a divit se, že to vlastně... jak je to invenční a že to v tomto smyslu je živý. Doufám, že ty Hašlerovy písničky se zpívat budou, zejména tam, kde rezonují určitý prožitek něčeho, co zůstává pevné uprostřed změn. Samozřejmě hodně těch písniček reaguje na určité dobové události, reálie, které i předchozím generacím nehistorikům a nepamětníkům nic už neříkají. Ale tam, kde
ten Hašler objevuje genia locí Prahy jednotlivých částí jejich, že ta nostalgie, že jaksi přece jenom osloví i duši dnešního člověka komputerového věku a myslím si, že díky televizi, díky filmu, to je ta velká zásluha Zdeňka Podskalského, že vlastně už v 60. letech, už ve 63. roce v tom pořadu Babičina Krabička začal, on byl velký ctitel Hašlera, Hašlerových písní a vůbec písní, všech těch staropražských písní a sbíral i písničky ve svém rodném Pošumaví. Takže v tom 63. roce, kdy tenhle ten pořad ku podivu se podařilo v tehdejším ideologickém pomalu už tajícím klimatu prosadit a díky televizi a díky teda tomu velkému jaksi diváckému a posluchačskému záběru, to byl velký comeback Karla Hašlera. Na císařské louce stojí řada topolů. Často jsme tam s mojí milou dleli pospolu. Živé duše nebývalo v širém okolí. Jenom hvězdy vídali nás a ty topolí. Jo. Na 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 na. Jenom hvězdy vídali nás a ty topolí. Já vám děkuji. Děkuji vám i za Karla Hašlera. A vám divákům děkuji, že jste se na nás dívali a když tak si vzpomeňte na nějakou tu písničku, kterou jste třeba zpívali sami, anebo kterou zpívali vaši rodiče. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Srdce má smálené láskou, srdce své zmramoru. Srdce má smálené láskou, srdce své zmramoru. Měsíče, když večer schází, pan Alois jí doprovází po schodech nahoru.